světové utkání. No. Je to moje druhé utkání, ale řekli jsme si, že chceme vyhrát už konečně v tom play-out a navnadit diváky na další sezónu, to se povedlo a přijeli jsme po dlouhé cestě, nohy jsou tvrdé. A celkem to trvalo, tu první třetina byla taková pomalá z naší strany a pak jsme se rozjeli a jsme rádi, že na tom padly ty góly. Jasné, ne? Nevím, já jsem... Šel jsem do toho utkání, prostě jsem chtěl dát gól za každou cenu a mám šanci na přesilovkách, takže jsem to měl trošku usadněné a měl jsem to tak doprázdné, ale jsem rád, že to padl. Tak založili jsme útok přesilovkově, tak jak jsme si řekli, všechno vyšlo a potom se to dostalo na Oliho na modrou. Ten to přehrál na Peťu Čerešňáka. Parádní střela z jedničky a Kovy výborně zaclonil před brankářem a podržil. Poradil. Možná nás trošku seřval, ale jak říkám, byla to dlouhá cesta, ta první třetina vždycky byla pomalejší, než to dostane.